Jenom málo kdy se stane, že by člověk měl příležitost přihlížet vzniku nového tance. Mě by třeba strašně zajímalo, jak vznikl rejdovák nebo jak vznikl dupák. Ale díky Stardance my máme tu jedinečnou příležitost sledovat vznik naprosto originálního tance jménem Bosák. To je tanec, je to absolutně původní forma, která vychází částečně z latinskoamerických a částečně ze standardních tanců, které ale v této formě nejsou příliš patrné. A pokud Jaromír bude pokračovat v tomto inovátorském trendu, tak má velké šance, že se zapíše do dějin tanečního sportu. Pojďme se podívat, co se svou partnerkou Evou Krejčířovou připravili na tento večer. Já když nevím, tak tam prostě hodím terše a ono se to nějak vyvine. No, tak tohle ještě udělám. Ale ty jsi vratkej i v tom. Zásadní taneční jednotka v novém moderním projevu je jeden tyrš. Samozřejmě na jednoho tyrše navazuje takzvaný kontratyrš. Když zvládnete tyrše, můžete přijít ke složitějším figurám, takzvaný double tyrš. A pochopitelně analogicky k tyršovi lze odvodit i kontra double tyrše. Megatyrš, kterým lze končit v podstatě jakoukoliv sestavu, vypadá zhruba takhle. Viděli jste Tyršovo pasodoble. Měl si Marku pravdu, že my jsme vůbec nestíhali sledovat kroky, protože ten projev byl úžasný a myslím si, že kdyby tohle si předvedl na koridě, tak ten bík by stál a díval se. Takhle by kroutil hlavou. Kroutil. A pokud by si ho nevyzval k odchodu závěrečným tyršákem, on by neodešel.